Show, tady Slay a vítejte zpátky u kariéry za Spartu Praha. Dneska nás na úvod čeká Watford jako poslední tým tabulky. Koukneme se, co tu máme dál v plánu. Watford bude poslední zápas v únoru a pak nás čeká Manchester United, Everton a Leeds. Uvidíme, jestli všechno stihneme dneska, ale určitě United a Everton bych stihnout chtěl. Uvidíme, jak to půjde s Leedsem. Každopádně, asi sem půjdu s nejsilnější sestou, protože potřebujeme začít nutně sbírat vítězství a tři body. Ložek, skvělý center, Adam Karabec dává nůžkama náš první gol. Ale nepustili jsme zatím Watford ani k míči, ale tohle to bylo něco dokonalého, úžasného, nevím jak jinak to popsat. Adam Ložek tu dostal balon, dobře si to hodil, naštěstí tady hodně se štěstím vyhrál souboj. A Adam Hložek Adam Karabec samozřejmě tu předvedl, nebo nekrásný nůžky, ale prostě gol nůžkama. Je vždycky krásný, trefil to dobře a je to pro několikátý, už devátý gol v League, takže už se dotahuje i na Adama Hloška. No a pozor, výborný! Marek Rodák, který jsem si zbytečně nechal proklouznout hráče na štěstí. Rodák tu byl velice pozorný a s klidem balon odklidil pryč, ale. Velice nebezpečná šance a Watford směrem dopředu není překvapivě vůbec špatný. Význer, ježíš, co to bylo? Tohle je úplně zbytečně riskantní, vzhledem k tomu, že jsem to chtěl odkopnout, tak trošku váhavá rozehrávka, ale nedá se nic dělat. Každopádně teďka na hložka, pojď za obranu, výborně. Pojď, Adame, budeš tu první, výborně. Adam Hložek zkusí to propálit, je to 2-0. Dostal to na zadní tyč a pokořuje rekord. Tomáše Součka, jedenáctý gol pro něj v Premier League, výborně tady vyhrál rychlostní souboj, dobře si to tu i hodil víc do středu, i tak to měl z velkého úhlu, ale skoroval a dává jedenáctý gol, což je pro Česko gol rekordní, protože Souček leto zakončil sezónu s deseti brankami, což je na defenzivního záložníka by the way UP jako neuvěřitelný číslo, ale povedlo se mu to, nastavil tím tak český rekord, který teď ale Hložik bohužel pro něj překonal. Takže máme rekord, máme vedení a tenhle zápas se zatím vyvíjí naprosto fantasticky pro nás. Jasně, před koncem poločasu tu máme rohový kop. Zkusíme to rozehrát na krátko, jenom na doulu, na který si to hodí dobře. Naštěstí se mu to hození povedlo, protože ne vždycky se to pokopnutí úplně vydaří. Hloškovi tu bohužel nevyšel první dotyk. Škoda mohl jít sám na branku. Ale první poločas, jestli tu teďka neinkasujem, tak velice vydařený z naší strany, když se to povede, tak bez inkasované branky s dvouma vstřelenýma gólama, takže velice solidní bilance, myslím si. A myslím, že prostě fakt jako povedený první poločas z naší strany. Dle povedenou první půli jsme fakt jako už hodně dlouho neměli, dle mýho mínění, tohle to nebyl faul. Jo, konec poločasu, dobrý. Každopádně konec první půle naprosto vydařený. A já asi přejdu ne, že k simulaci, ale jenom k simulaci. Je tu závěrečný 6, 7, možná 8 minut, záleží na prodloužení. A Watford se tu dostává do velkého tlaku. My ho naštěstí opět odvracíme, ale teďka jsme hodně pod tlakem míče, především v našem vápně. Naštěstí Rodák tu sklidnil hru. Chce to hlavně chytrý výkop teďka. OK, tohle z toho úplně nejchytřejší nebylo. Naštěstí máme balon. Já jsem tam taky poslal nějaký střídající hráče. Lišku, Rodgersa a Alarda. OK, tady už je výhra naše, takže konečně zase sbíráme tři body, nebo získáváme tři body a teďka nás ale čeká Manchester United. Začíná nám ale opravdu důležitý utkání na Old Trafford, protože Manchester United je desátý v Premier League. Takže máme svýho vlastně konkurenta opozici, protože my jsme aktuálně sedmý, takže tady by se extrémně hodilo vyhrát, odvést si dobrý výsledek, nebo ne vyhrát, aspoň remízovat. Uvidíme, jak na tom United budou, ale doufám, že aspoň remízu bychom si z tohohle zápasu odvést mohli. I když no to... a Karabec teď může potvrdit moje slova. Devátá minuta a krásná střela od něj. Výborně, dobře to udělal, výborná individuální akce, podívejte se na to. Krásně si to tu stáhnul, Romanioli ho vyřadil ze hry. A neuvěřitelně to trefil levačkou na zadní tyč. Výborná akce od něj. No a máme tu velký problém, protože MBU leží na trávníku a nezvedá se. Tohle to nevypadá vůbec dobře. Ale jakože vůbec dobře musíme střídat. Doufám, že jo, dobrý, mám alárda na střídaš se. Ale jestli se MBU zranil, tak to teda není vůbec dobrý. Děkujeme, dalo teda za vyřazení našeho hráče ze hry, ale tohle to teda není vůbec dobrý, protože MBU mu poslední zápasy podával dost celý výkony, začínal se zlepšovat, ale prostě ho dalo vyřadil ze hry. Otázka je na jak dlouho, doufám, že to hlavně není, nevím, na 7 měsíců, jako v případě Hloška, to by bylo jako fakt špatný, myslím si, že kdyby to bylo na tři měsíce, tak ne, že můžu být spokojený, nikdy nemůžu být spokojený po zranění hráče, ale bylo by to mnohem lepší, no a sáček a jeho tragická levačka. Adam Karabec, opět v tutovce, Karabec a jeho pravačka je taky neomylná, tak Karabec dorovnává rekord Adama Hloška, Posílá nás do vedení 2-0 a tohle to je prostě jeho zápas. Zatím je naprosto neuvěřitelný, skvěle presuje, dal dva góly, dává i dobré přihrávky, je skvělej v mezihře. Prostě fantastický hráč. No a Adam Ložek, zablokovaná střela, to je velká škoda. Ložek se tu dostal už do opravdové tutovky, ale dobrý blok tady bohužel od obránců ho z té tutovky hodně rychle vyřadil. No a Tomáš Wiesner se tady nechal vyřadit ze hry, ale výborný zastoupení od Michala Sáčka, který ještě vybojoval balón. No neuvěřitelný. A dám hložek tu měl ví, neměl výhodu. Já jsem jí nestihl, to je škoda. Každopádně opět hodně velká tutovka. No ale tady je Markus Rashford, ale je to i Marek Rodák. Rashford by byl podle mě dost možná v offsideu. Každopádně zatím velice, nebo ne velice dobrý zápas, fantastický zápas od nás. Bych šetřil tou chválou, podle mě je to prostě fantastický zápas od nás. Dneska se nám prostě daří, no škoda, že to tak nemůže být v každém zápase a v každé epizodě, protože to by jsme byli asi nejlepší tým Premier League. Ne, to zase ne, ale daří se nám dneska jako fakt dobře, fakt mě baví a líbí se mi to, jak hrajeme. No a pozor ještě v závěrečných minutkách, si tu United vytvořili jakž takž nějakou šanci, ale nebyla z toho ve výsledku ani střela na bránu nebo pořádná střela, která by mě reálně nějak mohla ohrozit. Hložek tu bohužel nevybojoval míč, to je škoda, mohl ještě zahrozit. Místo toho budou mít asi poslední slovo United, tady škoda, tady se mohl mít ten balón. Naštěstí je to vedle, je to konec zápasu a my porážíme Manchester United 2-0. Vím, že se trápí tuhle sezónu, ale stejně porazit 2-0 Manchester United je... Reálně dost velký úspěch. Rozhodli jsme už v prvním poločase, do ofenzivy jsme byli jasně lepší. Oni víc drželi balon, ale na to se výsledku nehraje. Teď nás čeká Everton, který je těsně nad náma v tabulce, takže další důležitý utkání před náma, bude to taky velice náročné utkání. Každopádně pojďme tu dát interview po zápasový. MBU je mimo hru, jak jeho zranění ovlivní výběr sestavy. Uh, nebude to vůbec lehké. Dva góly a navrhu vítězství. Karabec byl nezahrněn, co na to říkáte? Tam, že je celkově skvělý výkon, protože celý tým hrál skvěle. Dočkoliv jste se odvety, jo, protože minulé jsme prohráli 1-0, že byli jsme připravenější, ale fakt jako fantastický výkon od nás. No a teď tu máme už tu špatnou zprávu, MBU Mo se zranil na 4 měsíce. Takže konec sezóny prostě vynechá, to je škoda, vrátí se až v července, že? přesně na přípravu. No nic, musíme ho ze sestavy vytáhnout, dá tam Alarda, doufám že Alarda, nebo že bych tam dal Rodgerse? Uh zkusím tam Rodgerse, uvidíme jak tam bude hrát, nechápu co dělá nic a na lavičce teda To mi upřímně nějak hlava nebere, jako tam stopera tam, že Mbu mu musí z lavičky pryč, dám tam asi Avšu A já na lavičce nemám Hrotiaka, takže Mincha pošlu na lavičku, A on tam šel místo Juliše na lavičku, jasně OK, ale teď nás teda čeká Everton, čili další velice těžký utkání. Našel jsem tu taky zajímavou zprávu a to, že Hložek se stal nejlepším hráčem za únor. To je fakt jako velký úspěch v konkurenci všech hráčů Premier League. Každopádně my aktuálně držíme pátou příčku, čekáme na dohrávku Spurs. Předpokládám, že hrajou s Arsenálem, když mají oba 28, ale furt nedohráli své zápasy. Každopádně Nás tu čeká Everton, jdu tam s nejsilnější sestou, jestli je ready, je ready. Věřím, že s Evertonem dokážeme vyhrát, protože by nás to dost posunulo. Držíme pátou příčku, takže výhra proti Evertonu by byla fakt jako cena. A Hložek 1-0. Výborně mu to stuknul Adam Karabec a Hložek dává gol. Výborně. Dobrá akce tady, hlavně Karabec to tu udělal dobře, tady si to vzal doprava, doleva. Výborně to dal Hloškovi, tento napál z první a nekompromisně přímo k tyči. Posouvá se na 12 branek a opět tak utíká Karabcovi. No ale pozor, výborný, neuvěřitelný Godfrey, tady nás jako doslova zachránil. Co tady vytáh za obraný zákrok, tak tomuhle z tomu se říká teda za 5 minut 12, protože lepší čas na zákrok si, nebo spíš nelepší čas, horší čas na zákrok si asi už vybrat nemohl, protože tohle to bylo fakt jako na poslední chvíli, nevím jestli vůbec ne, jako na až za poslední chvíli, protože tohle to jako bylo na milimetry. No a Adam Hložek může zvyšovat na 2-0, opět výborná akce, dobrá přihrávka a Hložek dává další gol, tak Karabec s Hložkem si to dneska teda dost mění ty role. Proč je minulý zápas dvougolový karabec, dneska dvougolový ložek, takže těmto dnes v dnešní epizodě jako opravdu pálí. Tak jo, poslední minutky zápasu vypadá to, že nad Evertonem vyhráme, nebo nevypadá už je skoro jistý, že vyhrajeme. otázka, jestli tu ještě nepřidáme jeden gólík do sbírky Rogers. Nedal, Ježíš Maria. Upřímně dneska od něj tragický výkon neměl fakt jako dotyk s míčem skoro takže byl úplně neviditelný dopředu, takže do sestavy bude asi alarm pro příště, protože potřebuju mít viditelného levýho křídelníka, potřebuji tam mít někoho, kdo je schopen se zapojit do té hry, ale výhra nad Evertonem je jako stoprocentně cená, je to náš přímý konkurent v tabulce a utíct mu o tři body se prostě hodí, ne, že nebyli jsme jasně lepší v tomhle zápase, takže zasloužený vítězství. Bylo by fajn, kdyby před náma třeba Wolves taky začali ztrácet, myslím si, že teďka remízovali, takže my se na ně dotáhneme na pouhý jeden bod, což bude už hodně, ale že hodně fajn, tak pojďme rád po zápase i rozhovor. MBU má je mimo hru, zvládne to tým bez ní v dlouhodobém horizontu. A... A... že můžeme hrát ještě lépe. A tak co? Myslíte, že tuto šníru můžete dál natáhnout? No tak my jsme jako letos už prohráli několikrát. Ložek dneska podal skvělý výkon, fantazie a mám pocit, že v dnešní epizodě nedali gol nikdo jiný než Ložek a Karabec, protože proti Watfordu to byl Ložek a Karabec, proti United dvakrát Karabec a teďka dvakrát Ložek, takže jenom ukazuju prostě, jak jsou pro náš tým důležitý. Teď mě ale čeká Leeds United. 18. tým tabulky, jdu tam s trošku oslabenou sestou, nechci je podcenit, ale potřebuji taky dát hrát nějaký jiný hráče. Každopádně věřím, že by tohle z toho mohly být další tři body. No Prohrávám 1-0, zatím líci jednoznačně lepší, jako oni mě zatím nepustili k míči. Tady Hansko to dal rodákovi ten předveč špatnou rozehrávku, za ten Lego si prostě může sám, ale já se musím začít mnohem víc snažit, protože je zatím 100% lepší, hraju skvělý pressing, uvidíme, jak dlouho jim to vydrží, ale zatím to hraju fakt jako hodně dobře a neže je náročný přes ně přecházet, ale já reálně nejsem schopný přes ně přejít a Martin Minčev může reálně z naší první šance skórovat. Je to gol, dobrý protiútok tady od nás, ale nezasloužený gol. Leeds zatím hraje mnohem líp. Minčev si sice dává gol, což je dobře, tady to skvěle udělal Avšak, který mu dobře nahrál, dobře se tam obtočil. Ale zatím nás teda Leeds válcuje. Ne. Marek Rodák dneska je teda naprostej tragéd, nejdřív nahraje na gol a teď udělá tohle. Tragédie z jeho strany dneska. Normálně mě podrží, hra je třeba dobře, ale dneska je to z jeho strany prostě katastrofa. Teď tu má líc navíc ještě volnej přímejkou, tak uvidíme, co s ním vymyslej. Minšev tu nebyl. Naštěstí tentokrát rodák aspoň trošku jistý. Tady si naštěstí vzal balon, protože kdyby ne, tak už by to byla hodně velká katastrofa. Kdyby zkazil i toto. No, jenže alart má teda okažení, co říkat aktuálně. Tohle to byla hodně velká katastrofa z jeho strany. Teďka výborný roda. Ne, střídám. Střídám, střídám, střídám. Potřebuji vyhrát, nemůžu tohle to prohrát. Jde tam hložek, jde tam karabec a... A nemám, OK, ale jde tam aspoň liška. Udělám tři střídání, protože zatím je to tragédie a já potřebuju vyhrát. Zatím padly tři absolutní bullshit góly. Co tohle to bylo? No, jako Hansko, to tady je absolutně. Jako pff, prostě katastrofa zatím. No, necháp Ložek? Ne. Proč můj golman dělá blbost? No, tak to mi teda neříkejte, že šlo od Karabce. Pardon, ale to bych teda chtěl vidět. Krásný centr Hložek výborná hlavička, bohužel. Dokonalý zákrok. No, tak to teda nešlo od Karabce. Ať tam Ložek teď ale může skore trošku skorigovat je to 3-2. Výborně. A zbývá odhadem 25 minut, zhruba 26-27, tak pojďme si pro vyrovnání minimálně. Tak jo, závěrečný dvě minuty, jestli tu nevybojujem balón. Nádherný pas. Neuvěřitelný. Soren dneska absolutně mimo. Naprostá tragédie od něj dneska nestíhal. Rafinha si tam s ním dělal doslova jako co chtěl. Tak teďka teda mi tak nějak došly slova. Co tam Hansko vymyslel? Já jsem měl šanci na poslední útok. Poslední útok jsem si mohl dát a Hansko udělat toto. No nevadí, netuším ani kolik se nastavuje. To tam nějak zapomněli dát, tak uvidíme, jak dlouho budem hrát. Každopádně ten Hansko to tam teďka totálně zazdil. Ježíš Maria, další roh. No tak hoši, pojďme aspoň hlavičku vyhrát. Stačí hrát hlavičku a je konec roda. Proč to tu nechytil? 96 minut nevadí, nebo vadí. To, co tam padlo za bullshity, to je tragédie prostě dneska. Mám tu velice zajímavou nabídku, pojďme si ji přečíst. Vážený pane mistře, vedení klubu Aston Villa by vám chtěl nabídnout pozici hlavního trenéra. Sledovali jsme vaše působení v této úloze na klubu AC Sparta Praha a domníváme se, že můžete náš klub posunout dál. Jsme ochotní vám nabídnout roční plat ve výši 74 tisíc euro týdně. Těšíme se na vaší brzkou odpověď. Tak to odmítám. Ale nabídka od Astonvy, to je fakt jako zajímavý. Každopádně teď mě v Lize čeká West Ham. Jsem na pátý příčce s tím, že mě můžou uh, Spurs a Leicester se sadit a jaký mají skóre. Jaký mají Spurs a Leicester skóre a hlavně s kým hrajou. Chelsea má taky 30 zápasů a 49. Já mám rozdíl skóre 12, Tottenham má lepší rozdíl skóre, tak jo. S kým hraje Tottenham? Chelsea hraje s Arsenalem, OK, tak kdyby Chelsea prohrála, bylo by to super. Manchester City musí zabodovat a vyklepnout Spurs. A my musíme porazit West Ham, které je kolikátej West Ham, je sedmnáctej. Když tam budu s Ačkem, tak reálně můžu vyhrát, výhra mě posune za Wolves, se už Wolves zhrát nebudu, takže se musím modlit jenom v to, že oni začnou ztrácet. Každopádně my jsme na pátém místě, to je vysoko nad očekávání, ale ještě musíme počítat s tím, že Spurs, Leicester a Chelsea dohrávají. Leicester hraje s Lícem, OK, ale je to zatím vysoko nad očekávání. Jestli uhrajeme Evropskou ligu tuhle sezónu, tak to bude fakt jako super. Koho máme v Dubnu? West Ham, Arsenal a ah, Arsenal. Brighton, Barnley. OK, West Ham, Brighton, Barnley musí být výhry. Arsenal by bylo super vyhrát, si ty by bylo super třeba uremízovat. A pak tyhle z ty dva závěreční zápasy budeme muset vyhrát, protože ty nám můžou reálně zaručit poháry. Každopádně, Zbývá nám sedm zápasů do konce ligy, ale já se s váma pro dnešek rozloučím. Věřím, že se vám ta epizoda líbila. Byla celkem úspěšná, vyhoupli jsme se na průběžný pátý místo, takže když ho udržíme, bude to super. Ode mě to a ta pro dnešek všechno, jak jsem říkal, jestli se vám video líbilo, nechte tu like, jestli se tu nový odběr se zvonečkem a já se na vás budu těšit zítra u dalšího videa.